Na začátku října bylo v Olomouci otevřeno Lokomoční centrum Jitrocel, které nabízí komplexní rehabilitační péči neurologickým pacientům. Jedná se o jedinečné zařízení, které je jediné svého druhu v Olomouckém kraji. Klienti tak za péčí nemusí dojíždět. Jitrocel vznikl v roce 2012, vznikl jako sociální podnik a vlastně poskytujeme služby rehabilitačního charakteru pro děti, zejména s mozkovou obrnou. A zaměstnáváme jednak skupinu lidí, kteří mají nějaké zdravotní omezení a zároveň poskytujeme vlastně podobné skupině lidí rehabilitační služby. Po 5 letech jsme se vlastně dostali na takovou jinou úroveň, vybavili jsme zařízení speciálními rehabilitačními zařízeními. Metoda TerraSuit, možná, že jste spíš slyšeli třeba cvičení v kosmických oblečcích, není to o tom, že cvičíme ve vesmíru nebo si hrajeme na kosmonauty, ale prameny této metody sahají do Ruska, kde vědci se snažili snížit negativní dopad vlivu antigravitačního prostoru na pohybový aparát u kosmonautů a díky tomu ti kosmonauté trpěli svalovou atrofií a osteoporotickými změnami a vyvinuli speciální oblek, který pomáhal stimulovat tyto svaly. Obleček se skládá z několika částí, jsou vzájemně propojeny speciálními elastickými gumičkami, které napomáhají tělo nastavit co nejblíže normálu. Vlastně pomáhají posílit svaly, které potřebujeme posílit a uvolnit svaly, které potřebujeme protáhnout. Je to taková vnější podpůrná kostra, která pomáhá naučit toho klienta správným pohybovým vzorům, eventuálně ty špatné získané přeučit. A klient se tak jako napřímí a je schopen cvičit v odlehčení a trénovat, ať už set, klek, stoj, eventuálně první krůčky. Součástí Lokomočního centra jsou další rehabilitační přístroje a pomůcky, jako třeba právě tady dynamický vertikalizátor, kde klient se učí ať už statický nebo dynamický stoj, který je důležitý následně pro chůzi. Tento přístroj je propojen s počítačem, kde vyhodnocuje vlastně aktuální stav. Jsou tam speciální programy a hry, kdy klient se snaží vychýlit těžiště všemi směry. Díky tomu, že máme vybavený Lokomoční centrum o speciální trenažery chůze, dynamický vertikalizátory a vlastně takové speciální rehabilitační zařízení, tak jsme schopni poskytovat i služby vyššího charakteru, kterým říkáme vlastně neurorehabilitace, kdy jsme schopni poskytovat dlouhý vlastně intenzivní rehabilitační bloky a dělat týdenní až měsíční rehabilitační cvičení a tak posouvat vlastně klienty, kteří to potřebují o velký kus vlastně nahoru.